Sledujte. Potenciální lesbičky jdou ven. Jo, teď mám šanci. Musím si to ověřit. Stiflere, co chceš dělat? Oh, běž tam pro něj. Ty vole, Stiflere, vylez! Stiflere, Stiflere! Stiflere! Chrávo, já našel Robertka! Stiflere! Velký modrý gumový čuráky pro všechny! Gumový čuráky teď frčej! Finči, pomoc! Robertek, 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 Robertek! Co to tu děláš? Hledám další lesbický pomůcky. Kde jsi to našel? U Finče, v prdeli. A sakra. Do prdele, vrátili se. Zdrž je. Dělejte, dělejte. Dělejte, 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 to je vzrušo.